živote sa môže všeličo pokaziť. Teda pozrite, vy tam máte takový kuch. Opuste tento prostor, nebo si vystúpte, prosím. Dobrou poď. Tak děkuji, hezký Vánoc. Ale na Vianoce... Ty vole, to nesmí kněz. ...má byť rodina spolu. A ja jedu na hory. Papa. Jak papa na hory? Na jaký papa hory? Česká komédia. Podívejte, navigace mi ukazuje, že mám odbočet až tady. Vaše navigace. Plná známých hercov. Krásně. Tisíckrát jsem tě prosil, až za mě neřešíš moje věci. Co to chceš ty? Šuliberku. Já jsem myslela, že máte vládní krizi. Vládní krize je pořád. Přece si nenechám kazit Vánoce. To jsme tady ještě nezažili na šedrý den teda. Vianočný príbeh. V neděli o 20:40 na Jojke.